Ahoj všichni, dnešní video bude teda Time to Talk 3 a já jsem si říkala, že budu třeba dělat každé 2 měsíce nebo 3 měsíce, že to nebude úplně tak časté, ale já mám tuhle sérii prostě hrozně ráda, kdy si s vámi můžu popovídat, pořešit s vámi nějaká témata, něco aktuálního a tak. A protože jsem minulý rok dělala vlastně takové to shrnutí celého roku, jakože můj rok 2015, tak tento rok samozřejmě chci dělat můj rok 2016. Ale prostě jsou některé věci, které vám chci říct teď hned a nechci to rozebírat až zase za rok. Zase se chci s váma pobavit o nějakých věcech, co se právě staly a tak. První věc, která teda byla, tak jsme byli v Primarku, což jste mohli vidět už hol, odkaz budete mít v infoboxu. Jeli jsme teda zase s Terkou a naposledy jsme tam byli v říjnu. Tentokrát jsme si nekupovali žádné hovadiny, takže konečně jsem jako ušetřila, Terka platila snad 30 euro, já nějak 60, protože jsem si kupovala něco v jiných obchodech a tak. Snad můj nejlevnější nákup v Primarku ever. Že já jsem spokojená, fakt jakože jo. A to byste nečekali. Prostě představte si, že máte youtuberku, kterou sledujete strašně dlouho a máte 200 000 odběratel a vy jste za hranicema českého státu a najednou ji tam vidíte. Já už jsem to dávala na Facebook, potkala jsem teda Falenku. Já jsem čekala s hromadou věcí, které jsem si chtěla v kabince vyzkoušet a prostě se mi tam tak držela a teďka vidím někoho s blondětýma vlasama, kdo vypadá jako Falenka. A teď si říkám, je to Falenka, není to Falenka? Teď se otočila a já opět, no kašlu na frontu, jdu za ní. Úplně jako ahoj, neruším. Že já jsem tak strašně ráda, že jsem ji viděla, protože já jsem na ní několikrát čekala na Suntube, ale prostě nikdy jsem se nedočkala. Takže konečně jsem ji viděla a mám s ní teda fotku. To byl fakt jako zážitek, jako potkat vaši jednu z oblíbených youtuberek v Primarku, to bylo fakt hustý. Další, co se teda stalo, tak jsme byli se třídou na našem školním výletě. U nás ve škole se teda psali přijímačky, takže my jsme šli pěšky na takový jeden výlet a pak jsme jeli někam a někam. Já to nechci tady moc jakože odhalovat, kam a všude jsme šli. Nakonec jsme teda jeli do Valtic a vlastně tam je takové muzeum, kde je nějaká výstava zvířat nebo co to přesně bylo. A byl tam potom takový ten chodníček jakože s teska bosou nohou, což je myslím taky někde ve Valticích okolo Rakouska. A natočila jsem tam takový mini vlog, tak tady ho máte. Sdělám své pocity. Je to vážně divný. Rozhovor s kulturistou uděláme tady u vinohradu. Pojď si sem stoupnout. S vinařem. Počkej. Tak rozhovor s kulturistou ve vinohradu. Kulturista ve vinohradu. To je vše. Jo. Vždycky čekám, než ten vlog jakoby skončí, ale mně přijde, že prostě ho tam jenom vložím, takže můžu dál mluvit. Či co se potom stalo, tak jsem byla teda vlastně na koncertě Štěpána Urbana. Bylo to v Uherském Hradišti a vlastně můj bratranec, který se jmenuje Jarek, tak on mu tam hrál na violu. Měl tam Štěpán s sebou takovou jakoby kapelu. Já úplně nevím jako ty podrobnosti a nechci tady něco podělat, protože vím, že se na to všichni dívají. Ne úplně všichni, ale tak. Každopádně můj bratranec Jarek tam prostě hrál na violu a kamarád Vojta tam pak zpíval a hrál na kytaru. To bylo fakt skvělý, já jsem Štěpánovi v Superstar prostě fandila od začátku. Já jsem se nikdy na Superstar nedívala, ale tohle bylo fakt boží, já mám Štěpána hrozně ráda. A to bylo fakt boží. Měla jít se mnou kamarádka, která to nakonec nezvládla, protože prostě nemohla. Vlastně jsem neměla ani koupené lístky a seděla jsem jakoby takhle v zákulisí, takhle z boku, ještě s nějakýma lidma. A bylo to fakt super. A tady mám třeba fotku se Štěpánem. Taky vám můžu pustit nějaký takový sestřižek, co jsem tam stihla natočit. Právě jsme někde v Uherském Hradišti. Někde. A jdeme na divadlo. Jako já si připadám jak turista.
Jsme se tady museli ptat nějakých random lidí. Jako, jak můžete vidět, já jsem ostříhaná, hrůza, vypadám jak kněží tetka. That's sad story, bro. Já bych vám tady dneska přečetla můj starý deníček, ale přečtu vám ho až příště. Každopádně, s mým bratrancem Jarečkem, tady vám dám fotečku, jak jsme krásní. Jsme se dohodli, že až dosáhnu 5000 odběratelů, takže spolu natočíme video. A protože mi to slíbil, když jsem měla třeba 100 odběratelů, takže to bylo velmi nepravděpodobné. A teď se k ním blížíme. Tak jsme spolu přemýšleli, co bychom natočili za video, protože už se to prostě blíží. Určitě mi napište, co byste chtěli vidět. Přemýšleli jsme třeba o nějaké ochutnávce amerických sladkostí, ale nevím, nechci nic slibovat. Ale napište mi, co byste chtěli od nás vidět za video, jakož nějaké společné, protože bych jich natočila hrozně moc, ale vybrat takový ten jeden nejlepší nápad, takovou tu střední cestu, to je trošku těžší. Chtěla jsem mluvit o mých vlasech, jako. Já jsem si říkala, přichází léto, přichází jaro, mohla bych dělat nějaký nový sestřih. A protože jsem vlastně měla před Vánocema to ostříhané tak po ramena a hrozně mi to slušelo, teda myslím, že mi to slušelo, tak jsem si říkala, tyjo, to by bylo fajn, kdybych to tak měla jako zase, tak se tak zase ostříhám. No tak jsem se dívala na internet a hrozně se mi líbí, jak má Lucy Hale aka Arias Pretty Liars ostříhané ty krátké vlasy. Tak jsem si našla fotku, evidentně špatnou, a ukázala jsem to mojí kadeřnici, že bych to chtěla ostříhat. No, nějak se to úplně nevyvedlo, nemám to vůbec tak, jak jsem si to představovala a vypadám jak kněží tetice pětice. Já mám tu výhodu, že mě šíleně rychle rostou vlasy, takže věřím, že za měsíc to budu mít aspoň pod ramena už. Já už jsem na facebookovou stránku dávala takovou fotku, kde mi to fakt slušelo, ty vlasy se mi hrozně líbily. Ale ve skutečnosti to tak vůbec nevypadá, takže jsem vám tam asi měla dát fotku, jako jak to vypadá v reálu. Dopadla jsem tak, jak jsem dopadla. Teď jsem si řekla, že už se prostě neostříhám a nechám si růst jenom dlouhé vlasy, protože to jste měli vidět, já jsem z toho byla tak hrozně nešťastná, já jsem třeba 4 hodiny seděla u zrcadla před tím koncertem a nevěděla jsem, co s tím mám udělat, já jsem fakt 4 hodiny brečela, to bylo šílené, no 4 asi úplně ne, ale byla jsem fakt z toho úplně na jedvě. No tak snad mi to brzo doroste, chtěla jsem to teda ještě obarvit, ale pak jsem si to rozmyslela, protože za prvé mi nechytla ta barva, to vám můžu taky pustit vlog.
tohle smrdí jaký šumpa. No, Tereska mi to tady bylo. To strašně smrdí. Máš pravdu, jako Terka mi to teďka barví. Nevíme, proč je ta barva jako bílá. Fuj, to smrdí jak fialky a hovno. Jo, to tak smrdí jak fialky. Prostě my jsme byli blbé s Terkou a nesmíchali jsme tu barvu a nechytla mi. No stejně si vlasy už barvit nechci, nějak mi teďka smavili, protože já jsem měla předtím hodně vybledla, teď už mám takhle zase tmavší. Tak tomu nechám volný průběh a snad mi to brzo doroste. Tak to by byly témata, co bych s váma tak nějak chtěla probrat a určitě mi napište, co byste chtěli teda s Jarkem za video a mějte se krásně. Ahoj!